My běháme jenom 60 metrů, že? Jak dětsko. Jak to máš schovaný zatím? Jsem se tam přilepil něco. Ty vole, počítám, máš to. Mě to zase dobrý. Počkej, ne, nikam, tady nahlásím. Ale to vybrali všechno, už ještě jim. Nahlásím tady panu Zrychlovi. Takže, počkej, necháte. Jako je, že by dvojka. Trojka, to je dobrý, ne? Dobrý, ne? Dobrý, je dobrá, ne? Takže, prosím vás, rozhodčí. To je nejvící.
Ne, to není Petr Bele. Dobrý! Orbe to tak hlasit bude. Mm-hmm.
místa. Připravte se. Pozor. Přek. Závodníci na místa, připravte se, pozor, set!
Procházka. Dobrý, a provodně si na ruky. Nechádá, vy? On to nic ještě neumí. On je moc zmožený, ty. Šlachy. Zkrácený. Asi to neměl křivě. Teď jsme takový věci. No, ty to napere, hele, ten to vzal rychle. Jak nebudu tam nějak neporu, nebo to bude nic toho. To byla to první, co tam krásně, ale to si tam dá. Makej! To je trochu jiná rychlost. Požáru! Závodníci na místa, připravte se! Odno,
startují Dukas. Vyvěvu. Hoda. Vyvěvu. Závodníci na místa, připravte se, pozor, všechno!